K méně známým výletním cílům patří kaplička ve Stromkovicích. Ke kapličce se dostaneme z Resku. Jak na Rezek, to se dovíte v jiném videu. Z Resku pokračujeme po silnici směrem na Vítkovice, ale neuhneme po hlavní silnici a pokračujeme rovně na Roudnici. Poté, co vyjdeme z lesa, zabočíme doprava a po lesní cestě se stoupíme ke Stromkovické kapličce. U kapličky se pravidelně konají církevní obřady a pouti. Letní pouť je potom věnována žehnání bylinám. Voda, která pramení ve studánce pod kapličkou, je zaručeně zázračná. Požehnejte to byliny i květiny, ať nám připomínají krásu a plnost Božího stvoření. Požehnej tyto květiny i byliny i všechny, kteří je budou nabízet i přijímat, a tím prospívají ke zdraví duše i těla. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Letní žehnání bylinám je důležitý obřad, který by si žádný pěstitel neměl nechat ujít.